Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Egyptské pyramidy v Gíze jsou bez pochyby jednou z nejpodivnějších, ne-li nejpodivnější stavbou na světě. Obstály ve zkoušce času a přírody po tisíce let a stále tu jsou. A jak už asi tušíte, mnoho lidí je již po staletí posedlých odhalováním tajemství, která se za těmito stavbami skrývají. Mezi ně patří i Nikola Tesla, jeden z největších vynálezců, který kdy žil. Ačkoliv zemřel nedoceněn, tak se jeho sláva nedávno dostala na výsluní. Jeho myšlenky totiž vedly k vynálezu chytrých telefonů, Wi-Fi, střídavého proudu a dalších technologií, které používáme dnes. Kromě svých nápadů, které byly patentovány, projevil Tesla zájem o několik dalších záhadných, přísně tajných projektů, včetně egyptských pyramid. Jeho snaha odhalit tajemství pyramid začala, když mu bylo 20 let. Právě v tomto období svého života se rozhodl, že se to stane jeho životním cílem. Egyptské pyramidy jsou složeny z přibližně 2,5 milionů kamenných bloků a váží téměř 6 milionů tun. Pokud jste někdy tyto pyramidy viděli nebo o nich četli, jistě budete souhlasit s těmi, kteří tvrdí, že za nimi stojí něco tajemného. A některá z těchto tajemství jsou zdrojem převratných myšlenek a vynálezů Nikoly Tesly. Zejména představa o schopnosti pyramid generovat energii. Nikola Tesla přečetl několik knih o starověkých stavbách a zjistil, že pyramidy obsahují neuvěřitelné množství energie. Ve starověku byla elektřina těžko známá a Tesla začal uvažovat o pravděpodobnosti, že se v pyramidách skrývá nějaká vyspělá technologie. Byl přesvědčen, že pyramidy získávají energii díky elektromagnetismu. Podle něj mohly být pyramidy postaveny spolu s nějakou formou krystalické energie. Komory v pyramidách pak sloužily k manipulaci s elektromagnetickými póly. Tesla zastává také teorii, že materiály, například kameny, které se používaly při stavbách pyramid, měly vlastnosti uchovávat energii pocházející ze slunce a měsíce. Proto vyslovil domněnku, že pyramida mohla být navržena tak, aby vytvářela energetické pole, které bylo schopné zásobovat města elektřinou. YouTube mi řekl, že spoustu z vás, co sledujete tohle video, nemáte u mě odběr. A tím o hodně přicházíte. Děkuji za váš like a odběr. Podpoří mě to v tvorbě ještě lepších videí. V roce 1905 Tesla podal v USA patent s názvem Umění přenosu elektrické energie přírodním prostředím. V patentu byly uvedeny návrhy řady celosvětově rozšířených generátorů, které využívají ionosféru k získávání elektrické energie. Planetu Zemi považoval za obří elektrický generátor neomezené energie, který se otáčí kolem dvou magnetických pólů. Později svůj trojúhelníkový design označil jako Teslovu elektromagnetickou pyramidu. Navíc věřil, že zdrojem energie pyramid je spíše jejich umístění než jejich tvar. Proto se rozhodl postavit zařízení ve tvaru věže, které by později rozzářilo celé město. Tato věž je dnes známá jako Teslova experimentální stanice či Teslova věž a nachází se na úpatí Pikes Peak ve městě Colorado Springs. Věž na tomto místě postavil podle zákonu o poloze pyramid v Gíze a ve vztahu k eliptické dráze planety v rovníku. Konstrukce věže vycházela z jeho teorií o tom, jak Země může vést signály. Podle Tesly by prototyp vysílal a přijímal data a neomezené množství energie až do Paříže. Teslův objev a zařízení bohužel upadly v zapomnění po jeho záhadné smrti v roce 1943. Po jeho smrti však učenci a badatelé studovali jeho teorie o energii pyramidy. Jeho myšlenky pomohly odhalit mnoho záhad obklopujících pyramidy. To, co se nám Tesla snažil vysvětlit o pyramidách, může znít příliš vágně. Možná chtěl, abychom pochopili sílu něčeho mnohem starobylejšího, než jsme si mysleli. Pro názornost se podívejme na Teslovu numerologii. Podle Tesly představují čísla 3, 6 a 9 velký klíč k vesmíru a proto mají velký význam pro nás všechny na planetě Zemi. Někteří se domnívají, že jeho posedlost čísly 3, 6 a 9 ovlivňuje jeho upřednostňování tvaru pyramid a určité základní matematické logaritmy. Věřil, že tato čísla jsou podstatnými čísly univerzálního matematického jazyka. A právě proto by nepoužil nebo neudělal věc, která by nevyústila v číslo 3 nebo jeho násobek. Tesla by jakoukoliv budovu obil třikrát, než by se do ní vešel.
Ubytovával se v hotelech s čísly dělitelnými třemi, bydlel ve 33. patře hotelu New Yorker v New Yorku v pokoji číslo 3327. Každou noc spal asi 3 hodiny a příbory před použitím vyleštil 18 ubrousky. Rozhodovala se ve skupinách po 3 lidech. Co se nám tedy Tesla snažil svou posedlostí 3, 6 a 9 říci? Vždyť my jsme matematiku nevytvořili. My jsme si uvědomili, že matematika je univerzální jazyk a zákon, kterým se řídí všichni na planetě Zemi. Například v matematice, založené na vortexu, se 1 plus 1 rovná 2, 2 plus 2 se rovná 4, 4 plus 4 se rovná 8, 8 plus 8 se rovná 16, 16 plus 16 se rovná 32, 32 plus 32 se rovná 64, 1 plus 6 je 7, 3 plus 2 je 5 a 6 plus 4 je 10. Všimli jste si, že číselné vzory vrátily pouze čísla 1, 2, 4, 8, 7 a 5? Tato čísla se opakují 1, 2, 4, 8, 7, 5, 1, 2, 4, 8, 7, 5. Také čísla 3, 6 a 9 se neřídí tímto vzorem. Když si starověcí lidé uvědomili, že se tyto vzory vyskytují v přírodě, tak je napodobili při stavbě. Pokud byl Nikola Tesla tak posedlý těmito čísly, tak se nám možná snažil něco říct, přičemž jako referenční bod použil velkou pyramidu v Gíze. Její velikost je zarovnána s kompasem s takovou přesností, které lze dosáhnout pouze díky moderním technologiím. Pyramida v Gíze se skládá z 2,5 milionu kamenných bloků o hmotnosti 6 milionů tun. Vyrovnat tuto stavbu o výšce 146 metrů o půdorysné ploše přes 52 000 metrů čtverečních s přesností na 1 na 15 stupňů pravého severu je v té době téměř nemožné. Je to proto, že základna pyramidy je vyrovnána s přesností na 1,9 cm. Strany pyramidy jsou dlouhé přes 230 metrů a každá strana je od sebe vzdálena s přesností 5 cm. Zajímavé je, že pyramidy nemají 4 strany. Každá strana je mírně konkávní, což můžete vidět pouze přímo nad ní, nebo když pyramida vrhá stín během rovnodennosti. Ten, kdo pyramidy stavěl, měl docela dobré znalosti o velikosti Země. Když vynásobíte výšku pyramidy 146 číslem 43200, dostanete 6307,2 km, což je pouze několik málo kilometrů od polárního poloměru Země. A odpovídá to přesnosti 99,7%. Zároveň, pokud byste vynásobili obvod základny Velké pyramidy, který je 921 metrů číslem 43200, dostali byste 39 787 km, což je s přesností 99,3% obvod Země. Přestože lze pozorovat velmi malou odchylku, tak ji lze považovat za nepodstatnou vzhledem k tomu, před kolika tisíci lety byla postavena. Jak je tedy možné, že starověcí stavitelé měli představu o rozměrech planety? Je všeobecně známo, že starověcí lidé byli posedlí rovnodenností. Rovnodennost je okamžik, ve kterém slunce během svého zdánlivého ročního pohybu prochází průsečíkem rovníku, kdy je délka dne a noci stejná. Délka dne a noci při rovnodennosti je 43 200 sekund. Většina skeptiků však považuje vztah mezi rovnodenností a velikostí Země za pouhou náhodu. Podle inženýra Glena Deshe však Egypťané nemohli k zarovnání pyramid použít ani polární hvězdu, ani sluneční stín. Podle něj museli k dokonalému zarovnání staveb využít podzimní rovnodennost. Měření rovnodennosti bylo dříve jako možný způsob zarovnání přehlíženo, jelikož prý vyžaduje větší přesnost. Deshe ale odhalil, že se jedná o přesné měření. Aby to dokázal, sledoval bod stínu podzimní rovnodennosti v roce 2016 tak, aby vytvořil plynulou křivku bodů. Na konci dne zachytil dva z bodů křivky pomocí vysokého kusu provázku omotaného kolem tyče. Vznikla tak téměř dokonalá linie probíhající od východu na západ. Tento postup je známý jako metoda indiánského kruhu. Ukázal, že ačkoliv měření bylo nepřesné, tak velikost nepřesnosti byla podobná té při zarovnávání pyramid v Gíze. Astronomická šířka 30 je v polovině cesty mezi rovníkem a severním pólem. Při stavbě Velké pyramidy tak došlo k chybě v měření o pouhých 0,05 stupně. Přestože starověké stavby přijaly troj- a šestiúhelníkovou symetrii, existují tři pyramidy, které jsou zcela zrovnány se souhvězdím Orionu. Číslo 43200 představuje precesi zemské osy. Toto číslo je také násobkem 72, tedy počtu let, ze které se Země vychýlí ze své osy. Čísla 72 a 432 se vyskytují také v posvátných textech.
Například 72 jazyků je spjato s babylonskou věží. Je to také odpočet jmen pro boha v židovské kabale. Také to je počet chrámů v Angkor Watu a počet stupňů zeměpisné délky mezi Angkor Watem a Velkou pyramidou. 432 Hz je frekvence, která je považována za optimální rezonanci pro hudbu a 432 000 je počet slabik v hinduistické Rigvedě. Co to všechno může znamenat? Mohli snad staří Egypťané používat matematický jazyk, na který jsme teprve přišli? To, že stavitelé dokázali změřit Velkou pyramidu tak, že se její rozměry při vynásobení 43 200 shodují s rozměry naší planety, nemůže být pouhá náhoda. Severní pol Země ukazuje na hvězdu známou jako Polárka. To je naše pólová hvězda, ale v budoucnu mohou pol ukazovat i jiné hvězdy. Vysvětlením je právě precese zemské osy a to, že severní pól neukazuje v průběhu cyklu 25 920 let vždy na stejné místo. Kde je však důkaz, že by pyramida mohla být určena pro vytváření a využívání energie? Pyramida je postavena z vápence a dalších materiálů, které byly přitáhnuty z velké dálky. Každý z kamenů je tak blízko u sebe, že mezi nimi nelze najít žádný prostor. Obkladové kameny byly vytesány a dopraveny z lomu Tura, vzdáleného asi 804 km. Vnější část Velké pyramidy v Gize byla vyrobena z materiálů, které izolují elektřinu, konkrétně z bílého vápence tufa. Ten totiž neobsahuje hořčík. Vnitřek a komory byly vyrobeny z materiálu, který vede elektřinu, což umožňuje kontrolovat uvolňování energie z nitra pyramidy. Kromě toho byly bloky použité ve vnitřních částech pyramidy vyrobeny z jiné formy vápencového kamene, obsahujícího malé množství krystalů a kovů. Právě vlastnosti krystalů a kovů umožňují přenos maximální energie. Za zmínku stojí, že Teslova věž pravděpodobně fungovala na stejném principu jako pyramidy. Pojďme se na to podívat trochu do hloubky. Existuje několik věcí, které umožňují fungování bezdrátového napájení. Patří mezi ně slunce, voda pod věží, nebo pyramidy a umístění věže lomeno pyramidy do správné výšky, aby se energie mohla šířit. Vrchol pyramid byl vyroben ze zlata, který je skvělým elektrickým vodičem. Uprostřed je žula, která funguje jako vysílač energie. Jejich kombinací vzniká bezdrátová energie. Studie z roku 2018 se snaží zjistit, jak může pyramida soustředit energii. Tým vědců použil rádiové vlny o různých frekvencích, aby zjistil, zda pyramida bude reagovat na elektromagnetické vlny rezonanční délky. Zjistili, že pyramida soustřeďuje elektromagnetickou energii ve vnitřních komorách a pod její základnou. Podle vědců mohou rádiové vlny o délce, která se pohybuje od 200 do 600 metrů, vyvolat rezonanci. Čím blíže k 200 metrům, tím je účinek větší. V roce 2019 publikoval Eric Wilson článek s názvem Velkoplošný tepelný akustický generátor. V článku popisuje, jak žula a další horniny odolávají vibraci. Díky kombinaci vědy a zvuku budou elektrony cestovat skrz horninu až na povrch. Stavitelé pyramidy vytvořili stroj na výrobu energie, který byl naladěn na zemské vibrace, jejíž zdrojem je přílivová energie vytvářená gravitací měsíce. Tato technologie je schopna generovat neomezeně čistou energii. Otázkou však je, co je zdrojem energie? To nás přivádí zpátky k Teslovi. Jeho věž byla postavena na vrcholu vodonosné vrstvy, která odváděla záporné jonty na vrchol věže. Věž má měděné a železné tyče sahající dolů do vody. Když byla do věže vyslána elektřina, měla se prostřednictvím atmosféry přenášet po celém světě. Pro příjem této energie byly postaveny přijímače. Tesla chtěl zkrátka využít energii z ionosféry a prostřednictvím vibrací posílat po zemi tak, aby ji ostatní přijímače mohli přijmout. Totéž platí pro Velkou pyramidu. Ta je také postavena na starším podzemním vodním kanálu. Řeka Nil tekla v těsné blízkosti pyramid a vytvářela pod nimi elektrický proud. Elektrický proud přecházel žlovými kameny uvnitř pyramid do hlavního kamene ze zlata. Tomu se říká piezoelektrický jev. Jedná se o elektrickou energii, kterou můžeme získat z přirozeného fyzického pohybu, jako je chůze a proud řeky nebo podzemních vod. Voda proudila do komor v základně pyramidy a vycházela z nich, čímž vytvořila čerpadlo, které pyramidy rozibrovalo. Vibrace by se dostala do královské komory s přesně danou frekvencí. Tato komora se skládá z geomechanických zařízení, která vibrují s energiemi země, které se pak přeměňují na elektromagnetickou energii.
Teslův bezdrátový systém distribuce energie využíval zemskou rezonanci stejně jako pyramida. Také energie generovaná věží byla čistá a bylo by jí neomezeně. Věž byla ale bohužel zničená, existují také důkazy, že i velká pyramida byla zničena zevnitř. Tesla si uvědomil, že byl blízko k vytvoření průlomového řešení v oblasti přenosu energie a přesvědčil Gina Piermonta Morgana, aby mu poskytl $150,000 na financování projektu. Teslův záměr využít projekt pro bezdrátový přenos energie byl zveřejněn v roce 1898. Tomu mělo pomoci dosáhnout velké slávy a bohatství. Projekt by mu umožnil přenášet zprávy po celém světě, stejně jako Macronyho rádiový telegrafní systém. Tesla již dříve zjistil, že bezdrátová energie bude fungovat pouze v malém měřítku, ale potřeboval více peněz na dokončení projektu a tak šel znovu za Morganem. Morgan mu však odmítl půjčit s odvoláním na porušení dohody. Kromě toho se snažil posílit Teslovy konkurenty, kteří mu díky Teslovým vynálezům vydělávali peníze. Všechny také upozorňoval na to, aby se Teslovy vyhýbali. V roce 1915 Tesla zbankrotoval a nemohl již dále udržovat věž. V roce 1917 byla věž zbourána a prodána do šrotu. To znamená konec projektu. O starých Egypťanech je známo, že byli skvělými zapisovateli, avšak nezdá se, že by v době stavby pyramidy existoval záznam o nějaké katastrofické události. Domýváme se, že k události došlo o tisíce let dříve. Ale když se nad tím zamyslíme, pokud jsou Egypťané známí vedením záznamu, tak proč neexistuje dokumentace o tom, jak používali elektřinu? Existují však indicie, které naznačují, že staří Egypťané elektřinu používali. Tím myslíme glyfy, které vypadají jako žárovky. Možná ale budeme nuceni tuto možnost zavrhnout. Neexistují totiž žádné důkazy o tom, že by Egypťané pracovali se sklem nebo jakoukoliv součástkou používanou při výrobě žárovek. Ať už z důkazy nebo bez nich, není pochyb o tom, že Egypťané v roce 4500 před naším letopočtem skutečně postavili velkou pyramidu. Ale co když Egypťané pyramidu ve skutečnosti nepostavili a byla to jen jimi nalezená stavba? Tím se dostáváme k teorii souhvězdí Orionu, kterou navrhl Graham Hancock. Podle této teorie se komplex velké pyramidy téměř shoduje s hvězdami v souhvězdí Orionu. Shodují se tedy egyptské pyramidy s hvězdami? Na první pohled se to může tak zdát. Staří Egypťané totiž pečlivě sledovali noční oblohu, aby určili, kdy mají sázet plodiny a sklízet úrodu. Protože však pyramidy byly postaveny v období známém jako Stará říše, musel by jakýkoliv jejich vztah k noční obloze odpovídat vzhledu oblohy před přibližně 4500 lety. Robert Schoch z Bostonské univerzity se ale domnívá, že Sfinga a pyramidy jsou staré asi 13500 let. Zatímco však pyramidy byly postaveny v extrémně suchém podnebí, už za dob faraonů Sfinga pochází z období, které bylo více deštivé. Sfinga totiž vykazuje známky eroze, způsobené větrem a pískem a vodou. Důkazy eroze v okolí Sfingy naznačují, že náhorní plošinu prudkou rychlostí omývaly obrovské objemy vody. To bylo patrné na konci poslední doby ledové v roce 9700 před naším letopočtem. Ledovce rychle roztály a hladina moře se během několika staletí zvedla o 152 metrů. Můžeme předpokládat, že vyspělá civilizace existovala již před tisíci lety? Tato civilizace také disponovala technologiemi pro výrobu neomezeného množství čisté energie. Nejzajímavější částí záhady je však to, jaká věda začíná měnit naše vnímání vesmíru. Tesla měl nakonec pravdu. Všechny významné starověké památky odhalují důkazy elektromagnetické energie. Využívali energii z ionosféry k vytvoření technologií, o kterých se nám může jen zdát. Pomyslete na to, jak by čistá obnovitelná energie učinila život lidí bezpečnější. Tesla měl v úmyslu učinit energii bezplatnou a dostupnou pro všechny, zejména pro nejodlehlejší a nejméně rozvinuté části světa. Kdyby se mu to podařilo, obrovská impéria JP Morgana, která se stala za výrobou většiny technologií, jež dnes používáme, by už dávno zanikla. Čistá energie, kterou nyní potřebujeme, bohužel zemřela spolu s Teslou a svět se vydal na jinou cestu, která pro nás představuje větší nebezpečí. Je to cesta fosilních paliv a uhlí. Myslíte si, že si Nikola Tesla zaslouží všechnu pozornost a ocenění, kterých se mu dnes dostává? Jak by jeho vynálezy a myšlenky ovlivnily svět, kdyby nezemřeli spolu s ním? Napište mi vaše názory do komentáře pod tohle video. Tak jsme na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj.